V Litovli proběhl rozbor směsného komunálního odpadu. Cílem bylo zjistit podíl jednotlivých druhů odpadů, aby mohlo město efektivněji plánovat odpadové hospodářství a zlepšit jeho třídění a svoz. Rozbor odpadu rozdělili mezi sídlištní a venkovskou zástavbu. Sídlištní odpovídá průměrné hmotnostní skladbě. Největší podíl měl bioodpad. Venkovská vykazuje nepatrně vyšší hodnoty ve skupině kovy a elektrozařízení. Nejvíce tady lidé vyprodukovali dřevo.